Dneska vyrážíme na observatoř, Griffinův observatoř, kterou můžete znát z GTAčka. Je to vlastně taková rozhledna nad Los Angeles. A jsme oblečení tak, jak jsme oblečení, protože jsme všichni strašně schválení. Takže se snažíme co nejvíc uchránit. Tenhle má jenom nos, on je divný. To je nerd na prd. Nejdostačný nerd. V ruce. A lítka. No všechno. Všechno, kde jsem něco neměla. Nohy, ruce, obličej, krk. A já se namažu silně. A je liquor shop všude. No, tak snad se nám to bude líbit. Máme hrozně moc stupňů. Pane, chcípáme vedrem. Tak uvidíme. Observatoři a za náma Los Angeles, tam to je downtown. Jinak tady tohle místo můžete znát z GTAčka, kde Michael tady měl sraz vlastně s detektivem. Hnedka nějak na začátku, je super, jak jste mě pamatuju. Každopádně je to observatoř, kde které je tady nápis i Hollywood. A vidíte tady skoro vlastně celé Los Angeles, to je obrovské. Teda až možná nevidíme. No jenom ono takhle z videa není poznat, ale to přemýšlení oproti tomu, jak je postavený Los Angeles, je opravdu jakoby velký. A shodou okolností i kolem dokola, jak jsou tady hory, tak ty jsou taky inspirací, byly pro hru jako takovou. GTA 5. Mhm. To znamená, že tam odkud může, a nejen GTA 5, ale i San Andreas, takže obecně pro tu hru. A když se vlastně díváte na to celé okolí tady, tak z toho dokážete poznat, co přesně bylo inspirací a proč. Je to docela zajímavý. A já mám tak rozpálenou GoPro, že si na ní budu moc dělat vajíčka. Vajíčko si udělám na GoPročku, protože je tak rozpálené. On to přežije. GoPročko je navržený do extrémních počasí. No takže je. Zvládá to do 80 stupňů a... Už se mi dvakrát vyplo. Do minus 40 stupňů. No, s tím mají trochu problém. Zaseklo. Ale to pevnění baterky. To už je vedlejší. Filo právě ničí svět pomocí meteoritu. Filo, co nám tam pošleš? No, já vám ukážu ještě tohle, jo. Když tam dáme tisícikilometrový potom density, nám dáme na gram na centimetr čtvereční. Potom, rychlový, promiň, rychlost dáme 60 km za vteřinu. Jeden stupeň úhlu a hodíme. Myslíš, že Fila jde zničit svět? Hodíme to klidně do vody, ono to totiž nemá vůbec smysl, dívejte. Execute. Počkej, co? To nevyšlo, moment, zkusíme to. Jedem. Paráda. Jsem spokojený. Chyla zničil planetu. Všichni cípnem, Ježíš není pravda a nevím, co ještě. Ilumináti existují. No mi pošli. Abnět.
prosím něco o Jupiteru. Koulička. Ne, počkej, vážně. Koulička. Ne, prosím. Ej, to bylo hezky. Já jsem tu už po třetí. A je to restaurace, jmenuje se, jak se jmenuje? Counter, kde si vlastně máte takovéhle menu a sestavíte si svůj vlastní burger. Jo? A se menu šburgruje. Já to tady škrtám jak sportku. To víc se bude nezvat. Já jsem taky zvědavý, co z toho vyleze. No a já si dám, protože jsem loni tady měla krab, burger z kraba. Tak si ho dám určitě teďka taky. Ne, víš, že jsi tady měla minule. Protože jsi to pamatuju. Jo? No, to tady byla jako specialita a teď očividně je na stálou líst. Takže já jsem jo vybrala, protože mi fakt hrozně chutná a u nás si prostě krabí burger moc nedá. Takže kdybych se s vámi na radu nerozloučila, sloučím teďka.